vstupní brána Krušných hor nebo také klidné bydlení kousek od Karlových Varů. Vítejte v Merklíně. Tento výjimečný byt 2+1 o rozloze 61 m2 byl nedávno zrekonstruován. Kromě přátelských sousedů navíc nabízí i les a potok doslova na dosah ruky. Uvnitř najdete nový elektrokotel a kuchyň. Vaše spaní může vypadat takhle, takhle, takhle nebo takto. Nechybí ani sklepníkové. Vstup na zahradu u potůčku je vedle z obýváku, ale pokud se chcete jen kochat, nejínete ranní kávu na terase. 23 minut vlakem, 27 minut autobusem nebo 15 minut autem do Varu. Ano, není to výlet na celé dopoledne, ale pokud byste si takový přeci jen chtěli udělat, hned vedle domu na vás čekají Hroznětínská zastavba. Už za 6 minut jste ve ski areálu Plešivec, kde si v zimě si jdete parádní sjezdovku a v létě si můžete dát do těla na kole. Přímo v Merklíně můžete skočit po práci na tenis s přáteli a cestou domů se stavit v místních potravinách pro čerstvé ovoce a zeleň. Budu se na vás těšit na prohlídce.